zvláštního dne k tomu, abychom zbavili Českou republiku, českou politiku a i Prahu všech zlých duchů. A na to, aby se nám toto povedlo, tak jsem vám uložila některé úkoly a já teď musím zkontrolovat, kdo a jak ty úkoly splnil. Mnoho žen se ptalo, jak vypadá takový sexy mozek. Máme sexy mozek, vidíme. A pro jistotu je tam ještě jeden menší, jako přídatnou paměť. Máme krakatici od plzeňské fakulty. Našla se jedna malinká, to je to dítě tý veliký, která obepíná celou naši Českou republiku. Aha, takže ta se našla v Plzni. Dobře. Měla zajistit dárek pro knížete Švarcíberka. Ano, zajistila. Se mu sladce spí. Je to zaručeně bezpečná doprava. A je to pro pana Kalouska. Je to pro pana Kalouska, myslím, že si může skočit. A pro velké eurohujery jsme nachystali to, co pasují. Ano, správně dámy, vidím Viagra. To, co fasují úředníci za peníze daňových poplatníků v Bruselu. A my jim to dáme zadarmo, jo? Ano. Já jsem měla zajistit balíček první pomoci pro náhlé globální oteplení, určený hlavě státu. Tak jak vidíte, úkol splněn. Takže dámy a pánové, vyrážíme. A naším prvním cílem je prezidentská kancelář, kde předáme tento balíček. Jak vidíte, balíček neobsahuje nápoj lásky k české vlasti, protože se domníváme, že prezident republiky touto vlastností na rozdíl od jiných obdrývá. Zapsáno v knihách vázaný kůže, zapsáno kouzel je víc než dost. Saxáno, komu dech se z nich úží. Saxáno, měl by si říct už dost. Cizími slovy ti jedna z nich poví, že muži sloví buď pán admirál nebo král. Vem o kosový, pak dvě slzy vdovy, to svaž a dej psovi, co byl a byl sám. Pane tajemníku, já si vám dovolím u příležitosti našeho čarodějnického sletu, jehož cílem je vymést České republiky zlé duchy, kteří možná někdy trochu chtějí do ní zasahovat, tak si vám jménem nás dovolím předat dárek pro prezidenta České republiky. Je to balíček první pomoci pro onen případ, kdyby se Brusel rozhodl, že okamžitě náhle oteplí planetu, tak aby byl pan prezident připraven. Takže tady předáváme. A ráda bych vás také informovala, pane tajemníku, že všem ostatním politickým činitelům budeme předávat nápoj lásky k české vlasti. Prezidenta republiky jsme vynechali, protože se jako čarodějnice domníváme a máme všechny důvody si myslet, že pan prezident tento nápoj nepotřebuje, protože lásku k české vlasti má. Já děkuju pěkně všem čarodějnicím. To si vemu také. Slibuji, že panu prezidentovi dárek od čarodějnic předám. A co se týče globálního oteplování, tak si myslím, že tento dárek by mohl být symbolem podpory hesla, ať nadhled a legrace zvítězí nad strašením a plašením. Děkujeme vám mnohokrát, děkujeme. Nashledanou, děkujeme. Zapsáno v knihách vázaný kůže, zapsáno kouzel je víc než dost. Saxáno, komu dech se z nich úží. Saxáno, měl by si říct už dost. Sečlí tiše a pak hledej spíše, kde ve všem se píše, že tak. Takže sexy mozek můžeme nechat tady. Tak já ještě nechám. Tady to je pro pana Bohuslava. Saxáno, v knihách vázaný kůže, zapsáno, kouzel je víc než dost. Saxáno, komu dech se z nich úží. Saxáno,
měl by si říct už do... To je krakatice, no. To je, pan Langer chtěl, aby byla odtajněná, tak my jsme mu ji pořídili. Ano. Takže tady to je odtajněná, je to lékařsky ošetřeno, je to v lékařském lihu, takže ne. Dobře. Potom tady zde máme pro pana Kalouska. Máme koště. Padák už letí, koště máme zde. Koště zvané Gripen. Ano. To bychom taky tady ano. Rádi. Takže tak je to popsaný, jo? Aby samozřejmě. Jo, tady je pan Kalousek, ano. Takže tady pan Cyril Svoboda má jednu přídatnou k mamě. Ano. A zároveň eurohujerskou Viagru. Také se nekne. No. Poslanec Benda, aby si vzpomněl, jak to bylo na těch právech v Plzni. By bylo nápoj lásky k české vlasti. To je krásný. Je to nápoj, který zvyšuje srdeční aktivitu, podporuje osobní morálku, posiluje pevnost a neohebnost páteře. Takže prosím vás, buďte tak laskavá pro pana Langra. Víte, my jsme chtěli tu velkou, ale ona je tak prorostlá celou Českou republikou, že se nám ji nepodařilo sehnat. Ano. A tady ta běhala kolem plzeňských práv. Ta už je odtajněná, záleží, co se děláme. Tak jo, děkujeme, ano, děkujeme. Děkujeme. Zatím, nashledanou. Udělat si zde společné foto, protože to je budova, kterou budeme od června obývat. Takže pojďme na společné. Zapsáno v knihách vázaný kůži, zapsáno kouzel víc než dost. Dámy, ještě na závěr naší výpravy musíme spálit volební sliby všech politiků, kteří je vždycky slíbí a nikdy je nedodrží. Zapsáno, v knihách vázaný kůže, zapsáno, kouzel je na tisíc. Zapsáno, v jedné jediné růže, zapsáno, kouzel je mnohem víc. Zapsáno, v knihách vázaný kůže, zapsáno, kouzel je na tisíc. Zapsáno, v jedné jediné růže, zapsáno, kouzel je mnohem víc.